Dobrý večer. Úterní události nabídnou třeba to, jak se s příchodem zimy vyrovnávají kromě řidičů i města. Řeší, jak budou bez veřejných služeb uklízet sníh. Sněžilo nejenom u nás, ale taky v celé severní Evropě. Víc o tom už Tatiana Míková. Zimní počasí prošlo prakticky celým kontinentem severně od Alp. Už za chvíli si ukážeme aktuální záběry z několika zasněžených evropských zemí. Příjemné počasí za okny, která se nerosí vám přeje. Heat Mirror. Sponzor pořadu. www.stoprosení.cz Dobrý večer. Sněžení pokrylo bílou peřinou prakticky celé Polsko. Sníh leží i v nížinách a na silnicích se ráno tvoří náledí nebo ledovka. Dokonce i ve Švédsku, kde jsou na zimní podmínky zvyklí, se v novém sněhu bouralo mnohem častěji než obvykle. A tady už Belgie. Nasněžilo už včera a i když meteorologové varovali, silničáři si připravili tuny slaného postřiku, nestihli je rozprášit, protože řidiči v obavách ze spoždění vyrazili na silnice už za tmy a ucpali je dřív, než bylo posoleno. No a takhle to dnes vypadalo ve Švýcarsku. Vysoké čepice sněhu. Ani se nechce věřit, že nespadnou vlastní tíhou. A teď vaše obrázky. S nich jste většinou viděli z té lepší stránky. Ráno sněžilo na většině míst České republiky, ale třeba v jižních Čechách dokonce na chvíli dopoledne zahlédly odlesky slunce. A tady ještě důkaz toho, že tenká sněhová pokrývka leží i v Beskydech, byť víc sněhu je na Českých horách. Při odpoledních dešťových přeháňkách se v Husinci ukázala dokonce i duha a my jí máme zachycenou vaší zásluhou. A teď fotka z větší výšky. Z družice je totiž jasné, že trochu se dnes kolem poledne protrhávaly oblaky na jihu Čech, ale rozhodně to nebylo. Byla čistě modrá obloha. My se podíváme na radarové snímky. Na nich bude dobře vidět, kde pršelo nebo sněžilo. Srážky z počátku byly většinou sněhové nebo smíšené, odpoledne se ale často jednalo i o déšť. A vidíte, že ty srážky se sunou velice rychle na východ. Aktuálně je zaznamenáváme mezi Orlickými horami, Jeseníkami a jižně od nich. My se můžeme podívat i na družicové záběry, na kterých je jasně vidět, jak rychle se ta oblačnost posouvá od západu směrem k východu. Prochází Evropou velice, velice rychle a my počítáme s tím, že i ta jaderka, která teď vidíte nad britskými ostrovy, se budou posouvat do střední Evropy. S nimi bude spojená velice proměnlivá oblačnost. Brázda nízkého tlaku vzduchu bude zůstávat nad střední Evropou. My se taky můžeme podívat na detailní model střední Evropy. Na něm už je vidět výhradně fialová balva a zároveň s tím tedy výhradně sněhové srážky. Zítra přes den by jich mělo být o něco víc na jihu než na severu území, ale srážky se mohou zejména na horách objevit i v severní části. To potom v noci na středu. My se podíváme na celou Evropu a tady je vidět, kde všude se můžou vyskytovat sněhové vločky. Je to celý ten severovýchodní kvadrant, snad ten britské ostrovy zůstávají bez sněhových srážek, ale i tam jsou teploty stěží do 5 stupňů nad nulou. Teplejší přes 10 zůstává jenom Jižní Evropa. Bio předpověď je pro Českou republiku. Dvojka, rostylové podmínky by zítra měly zůstávat velmi dobré. V noci nás čeká zataženo až oblačno. Místy sněžení nebo sněhové přehánky, po 300 metrů nad mořem se může vyskytnout i sníh s deštěm. Raní 0 až minus 4 a ráno se může tvořit náledí. Počítáme s tím, že ještě dopoledne se může objevovat a vítr většinou ze západních směrů 3 až 7 metrů za sekundu. Zítra bude na obloze oblačno až zataženo. Místy se budou vyskytovat sněhové přehánky a zítřejší nejvyšší teploty minus 1 až plus 3 stupně Celsia mírný západní vítr. Ve čtvrtek potom převládající proměnlivá oblačnost, občas sněžení a večer postupné ubývání oblačnosti od západu, minus 2 až minus 6 ráno, ale při vyjasnění nad sněhem až do minus 12 stupňů Celsia. Odpolední maxima minus 3 až plus 1. A od pátku už nás čeká prakticky celodenní mráz. Vidíte, že i odpolední teploty budou zůstávat mezi minus 4 až 0 a nejvíc sněžení zřejmě zpátku na sobotu, kdy bude přecházet další fronta. Pak bychom se měli vrátit k přehánkám a jak vidíte, budou dál klesat teploty. Od neděle je čekáme prakticky na celém území a po většinu dne pod nulou. Potom se budeme dostávat k teplotám, které se zase vrátí zhruba na nulu v polovině příštího týdne. Ještě si krátce můžeme schrnout, jak to bude vypadat o víkendu, protože tam nepočítáme sice s tvorbou náledí, ale mohou se tvořit sněhové jazyky. Přeju vám příjemný večer.